Já bych dneska hrál na flétnu. Zaber na ty plíce! Zaber na ty plíce! Ale přestal foukat. Jo! Vidím nápis Goreny, je tady to asi pěkně žije. Taky Café Verdi, kde je napsáno, tak vejdi. Vidím plnou zahradu. Vidím plnou zahradu lidí. Čau lidi, tady Pany, z úti 14. dne do Montány a zdravím dámy a Pany. Je to akce od NKCčka. Když ukazuju takhle, tak musíš jít na stranu. NKCčko, kurva, ale uzahrajem tam můj mixtape poloviční, takže se můžeš těšit, skalíme se jak svině, takže zdar. To jsme v 8 hodin ještě, jo, vole. Zdravím dámy a pány, pořádá to MKCčku Fontana, zahraju tam poloviční mixtape, takže se máš na co těšit, čau. Takže plno chlastu, kurek a čau. Čím se to zase nedocáknu. Čau lidi. Ahoj, tady Pany. Chci ti pozvat 14. do Fontány, zdravím všechny dámy a pány. Bude tam beatbox, bude tam hromadu lidí, tak si stav. Čau. Co to bylo? Tak se zdár, pičo! Ne! Co lidi, tady Pany, kluči 14. dne do Fontány, zdravím dámy a pány. Můžeš se na mě těšit, bude tam poloviční mixtape, kurva, když jsem asi černý. MC, let's go. Čau, zdraví tě Pany, zdravím dámy a pány, jdu tě 14. září do Fontány, pořádá to MKC tu Fontána, můžeš se na mě těšit, zahraju tam poloviční mixtape. Jedu domů, zdomažlí, takže se na mě přijď, kouknu, dorazím tě, čau. Píču. Tady Pany, buď ještě náš dílne do Fontány, měli se na tom na mě těšit, zahraju tam svůj poloviční mixtape, pořádá to NKC Klub Fontána, uvidíš tam breakdance a takovýhle lidi. Jestli jsi mi viděl ptáka, tak se na to myslel, jo? Čau. Tož teplé to je. No. Jako chcánky. Co tady půjžíš jak nějaká lemra, úbrusky nevyměníš, hotové, no, špinavé necháš. Tam pán mává jako na prvního pána mája, chce zaplatit. Hotovo, ty skupino. To by se musel jinak schovat, jináš tady obracet. Ty skupino. Reklama na Red Bull. A Big Show.